Dále v Intruderu ještě najdete možnost auto, to znamená, že se snaží vlastně Intruder automaticky vybrat určité části vašeho requestu, které by stálo za to měnit. Takže dáte auto, to si všimněte, jak vybírá všechny ty možnosti v rámci cookies, takže nemusíte aspoň dělat ručně. Takže zase můžete dát clear a po případě si jakékoliv vybrat pomocí add. Je to na vás. Pojďme ale pěkně od začátku a teď si to uděláme trochu jinak. To znamená, já se tady vydelituju. Tak. A jdeme na to. To znamená, teď se nacházím na této adrese. A já bych teď dal test. Test. Zkusíme se přihlásit. Víme, že správné údaje jsou admin, admin. Takže my dáme test, test. A dáme login. Víte, kolik věcí se mi tady naschromáždilo. A budete tam mít možnost, která má, nebo URL adresu, která má metodu post. Post právě znamená odeslání toho formuláře. Vzpomínáte si get a post. No a většina formulářů jsme si říkali, že se odesílá právě postem. To znamená, že ty údaje, které vyplníme userem a password, nejdou do URL adresy, ale na pozadí se odešlou právě pomocí postu. Takže když se podíváte tadyhle na post, tak tadyhle si všimněte, že v tom requestu máte test a test. Ano, to jsou ty přihlašovací údaje. To znamená teď kon, tadyhle dáte právě tlačítko a zase pošleme to do Intruderu. Podívám se a mám to tady. Super. Můžete teď kon zkusit, my potřebujeme označit, nebo takhle ještě jinak to řeknu, tadyhle nahoře si v tuhle tu chvíli můžete vybrat typy útoku. Když si takhle rozjedete, tak tady máte různé typy útoku. Když kliknete tady na ten otazníček, tak ono to chvíli trvá, ale otevře se vám tato nápověda a můžete se mrknout, jaké typy útoků tam jsou, respektive co dělají, trošku si o nich počíst. Například tenhle ten sniper umožňuje tady v tom requestu změnit jednu jedinou věc. To znamená například, když znáte username a budete chtít otestovat nějaké passwordy, to znamená zase nějaký seznam passwordů, tak k tomu můžete používat snipera. Pokud chcete tam měnit vícero věcí, to znamená, že chcete zjistit username a třeba password, to znamená, že na oba dva máte prostě nějaký wordlisty někde připravený nebo prostě nějaký seznamy username a hesel, tak k tomu byste už nemohli použít snipera, protože jak jsme říkali, ten dokáže tam proměňovat jenom jednu věc, ale k tomu byste použili tadyhle ten cluster bomb. Jo? Takže můžete si o tom zkusit přečíst, můžete to zkusit hodit do chatu GPT, ten to docela slušně umí popsat, takže mrkněte, jaký jsou mezi nimi rozdíly, tak my si vybereme snipera například, dejme tomu, že víme uživatelské jméno, jo? Že víme, že je to admin. No a teďko on, tenhle ten test si musíme označit, takže já dám add, ne, tak to jsem nechtěl, já to ještě neměl označený. Tak, dám add, jo, víte, jak jsem si to označil, takže kolem toho testu se udělali, no, nevím, co to jsou paragrafy, ty značky paragrafů, a teď v tuhle tu chvíli můžete dát start attack, jo, tak, vidíte, že teď nám to ještě nic nedělá. Proč? Proč nám to ještě nic nedělá? No, protože jsme tam ještě nedoplnili, co bychom tam chtěli měnit. To znamená, vy půjdete tady do payloads. A právě tadyhle máte payload settings, simple list. Takže tady můžete buď loadovat, to znamená můžete nahrát, když půjdu třeba na plochu, tak si můžu nahrát jeden z našich wordlistů, který bych chtěl, aby to vyzkoušelo, ale my to uděláme tak, že si je zadáme ručně. Takže já tady mám nějaký připravený, je to v podstatě úplně jedno, který tam dáte, jde jenom o to, aby to v sobě mělo to admin, jo, aby jsme si to mohli vyzkoušet. Takže já dám třeba test. Dám test 1, 2, 3, 4. Jo, takhle prostě si dejte cokoliv, co chcete, nic velkýho. Teď tady neřešíme, takže dám tam hlavně toho admina, že jo? Tak třeba admin 1, 2, 3, 4. A zkusím třeba password. Password 1, 2, 3 například. Jo, takže tohleto jsou moje možnosti, které jsem zadal. To znamená, tadyhle v position máme teda, chci měnit tenhle ten test a chci ho měnit postupně za tyhle ty možnosti. Jo, dáte start attack, OK, jasně, otevře se nový okno a tady vám to postupně vyjede. To znamená, když se podíváte, tak teďkon, jak tady z toho vlastně poznáte, co je to správný, OK? Takže jednak máte takovou možnost, že si tadyhle vezmete třeba toho admina, my víme, že admin je správně, dáte pravý tlačítko, dáte Jo, je to asi, počkejte, já se podívám.
Tak, máme tady open in browser, nebo je to request jenom in browser? Jo, tady show response in browser, já jsem úplně slepej. Tak, tady vlastně skopírujete tenhle ten, tuhle tu adresu, doufám, že se mi teda skopírovalo. Bouchneme ji tam, jo, a vidíte, že nás to hodilo na tu stránku po přihlášení, jo, takže nás to hodilo dovnitř. Takže tímhle tím vlastně vidíte, že třeba ten admin je OK. Ale takhle tímhle tím způsobem to dělat asi nebude úplně šťastný, protože když budete mít tadyhle tisíc, jo, tak byste museli něco takového udělat tisíckrát. Takže když se vlastně podíváte tadyhle na response, jo, tak si všimnete, že tady mám test a tady mi to říká, že jsem pořád na login PHP, jo, takže se to tam zadalo, ale pořád jsem na této adrese, jo, to znamená, pořád jsem na této stránce, takže mi to nepustilo dovnitř. A jako když takhle pojedu tadyhle dolů, tak test 1, 2, 3, vidím zase login PHP, jo, location. Dám dolů, dolů, dolů. A teď, když najdu na admina, tak najednou se mi to změní na index PHP, takže jsem se dostal na nějakou novou stránku. No a to mi vlastně může napovědět to, že tohleto skutečně bude asi přihlášení. Ono nebo Burp Suite používat na tyhle ty nějaký brute forcey a práci s wordlistama není to úplně jako úplně ono, řekněme. Když máte těch wordlistů míň, tak se to jako s tím dá nějak pracovat, ale my jsme si ukazovali, že určitě lepší je třeba použít Hydru nebo jakýkoliv jiný nástroj, který je prostě pochopitelně mnohem sofistikovanější. Jo, ale jenom abyste viděli, že i tady můžete vlastně pomocí Burp Suite dělat normálně útoky na formuláře.